Čau šéfe, ahoj bráško, jestli se ti líbí moje videa a streamy, můžeš podpořit moji tvorbu zadáním niku.cz.mar v item shopu do políčka Support a Creator. Když se poté rozhodneš koupit jakýkoliv item do hry za webaky, menší část útraty půjde na mou podporu. Tato akce od Epiku trvá do konce roku 2018. Díky všem za podporu, jak na YouTube, tak na Twitchi. Ale kdyby mě aspoň tak nepálilo v krku, kámo, mám fakt moje knedlíky v krku, chápeš? A to jsem ani neměl svíčkovou. Zahleněnej normálně jak holub. Foj. Máš si medvědem ty uchyláku furt? Růžový medvěd, žádný růžový medvěd, rozumíš? Pojedu má sola, pojedu tak, jak já chci, skiny, co já chci. Vůbec tady neskoušete aplikovat něco, co funguje na ostatní streamery, rozumíš? Tady vůbec nefunguje. Kámo, já jsem ještě nemocnej, takže dneska budu toxický. Tady vůbec nemůžu s ničím srát. Banovat normálně. Už jsem dvakrát po sobě chcípnul první 10 vteřin tady v tom baráku, oka? Na první 10 vteřin, bro. Ty kokos, jako lexem se už. Jako lexem se, kámo. Můžeš mi říct, proč jsem tu brokovnici si tam neviděl? Proč ji viděl dřív než já? Jsem zvědavý, kolik killů ze sebou bůhnutý mlíčka mi přijde. Nope. Unlucky, on nic neměl. On jsem přišel jenom zatancovat. Tak to je milý to, bro. To promiň. Co to je? Co to je za zvuk? Co to je za chujovinu, kámo? Počkej, co tohle to je za shit? Co se děje, bro? Co se děje, mami? Ty vole, WTF, co to je za horor, kam? Ty kokot, halo, jebe ti na hlavu. Co to bylo za sračku tady to, WTF? Co to vylezlo za zlobra tady? Ze zahrady, ty kokos, za šreka fialovýho. Tvoj! Špinavec jeden. To jsem nečekal, že to bude až takhle brutální, já jsem čekal, že budou úplně blbý. On vypadá, že se jako asi dokáže prorvat do baráku a že cítí moji krev, kámo. Dneska už jsem si dal před streamem ještě jeden win, 15 kilovku. V tiltedech. Kámo, další titan, my jsou nějak nebezpeční. Kámo, je to fakt strašidelný, ale děcka z toho musí být. Děcka z toho musí být úplně v háji, říkám. Oh, to je ten kámen, ze kterého se ploděj. Oni z nich dropují itemy. No jebetí. Oh, shit, kámo, já jsem se ho fakt, ježiš jebetí, já jsem si jich fakt lek. Já jsem zrovna myslel, že to jsou hráči, kámo. Ten revolver. No nevím, no. Mám zničit ten kámen, nebo? Ale please. No dobrý, myslel jsem si, že to je čestá není, no, tak ryb. Nope. Já mám to zničit, jo? Dá mi to něco, když to zničím. Já musím přestanu spawnovat asi, že jo? A mě to upřímně ani nevadilo, že jste spawnovali. A je to dobře udělaný, jako. Normé save the world v PvEčku, chápeš? Ale jak by mohli vypadat? Počkej, on to střílí jako fast? What the fuck? Pojedeme double revolver, chat? Zkusíme to, jaký to bude. Neudělám kravinu teďkon. Možná to bude OP. Hele, jako nezjistíme to, když to neskusíme, takže jiná možnost je to zkusit prostě. Ten revolver je automatický. Mně se zdálo, že to vystřelil nějak dvě kulky hrozně rychle po sobě. Vemím do mé dva. To je v pohodě. Oni budou ale ničit build, ty zombíci, že jo? Pravděpodobně, když budeš v jedné jedničce, tak jenom po tobě půjdou. To je jakože halus, no. No jsem zvědavý, jestli brzo na někoho narazíme. Když to držíš, tak střílíš od pasu. Počkej, kámo. Týpek je tady fajtí, chápeš?
Oh shit, oh shit. Dává to damage? Má to cenu hrát dvě? Kámo, běžte ode mě pryč, jebe vám. Běžte ode mě pryč. On dropne velký poťák, chápeš to? To je šéf. Kámo, vůbec nevím, co se tady děje, oká. Hru odsaď pryč prostě. Kašlu na ně, kámo. Mám to v ryti. Nezájem. Díky za ten poťák, bro. Ale on asi nemá cenu mít dvě, protože oni jsou automatický, že jo? Já máš pravdu, když to držíš, tak on střílí od boku. Víš, že můžeš otevřít glider, když padáš? Čet jsem to v changelogu, no. To je taky halus, jako. Proto se tady všichni glidujou ty konži, jo, protože padají. Na schvál. A hází si glider potom. Takže když vlezeme tady na tu horu. Oh shit, brácho. To dává malý damage na dálku docela, to je docela set. Oh shit. Gotcha, bitch. No nic, hele. Sranda s tím byla. Sranda s tím byla, ale nevidím úplně jako to optimální využití pro to. Takže pojedeme klasiku. Jdeme zkusit, jestli fakt funguje ten glider. Asi ne, v každých situaci ho budeš ti použít, že jo? Kámo, bro. Bro. Já jsem mu dal poslední kulkou, chápeš? Posledním nábojem, co jsem měl v té P90, tak tím jsem ho zabil. Ok, já tam měl jeden náboj v té P90 a dostal hlavu. Za 40 normálně, ty kokos. Jako ok, no. Jsme nemohli být víc lucky, chat. To je v ten moment. Má to cenu tady to ničit, nebo na sebe prostě jen upozorňuju? Podle mě na sebe jen mega upozorňuju. Jako to můžu kašlanout, takže se respawnou, že jo? Týr 1 sub, 3 mi se v kuse už fílo. Díky moc, šéfe, rád tě tady opět znova vidím. Doufám, že u tebe všechno v chillu fílo. 719. To co, a co je to za kód, kámo, tell me. Je to klíč k tvému srdci? 719? Dík šéfe, každopádně, díky moc za ten týr 1 resa 3 měsíční. Cením bro, a dík za tu lásku čet, mí. Co tam dělá? Musí jít. Oh, za 105, nechtěl bych. Pleť. Fuck this shit, I'm out. Oh shit. Kam si padnul?
Kámo, tu má moje stěna, halo? Tu má moje stěna. Co to měl za chujovinu? Co je tady to, prosím tě? Jo, to je raketomet, dobrý. Já jsem říkal, že má nějakou dýni nebo co. Zkusíme ten raketomet. Ten je teďkon jako, jaký býval disy, že jo? Lol. Je to hodně strašidelný. Jsem zvědavý, jestli bude nějaký nej Victory Royale, ten by mohl být nějaký nej. Ty kokos, co je tohleto? Taky boss, kámo? Tak je hrozný šéf. On dropnul ten raketomet, taky chápeš, a ve zlatě. No wow. No wow. Oni se spavnou z těch kostek. Jaký to ničí, ne? Běž pryč. Běž pryč, halo? Jebe ti? Kámo, cože? To už byl poslední? Oni nikam po mě nejdou? Když je, ne, Victory Royale je stejný, no. Ale tak když vyhraju, tak oni po mně nejdou, kámo. GG, no. Jako nevím. Jako nevím, bráško. 27 jich máme, tady těch mobů, nebo co to je.